allí me espera a ti. Domus anabra qui deixes a minha ali ser o cobraça e anco sa nebraça que as comia os pejenha mati ui do aledati. Že děvčina samotná jediná premilého chodila po horách, chodila po dolách, hledala Fiedlerová a ona byla vlastně, myslím, jednou z těch prvních fotografovaných osobností a když jsme k ní přijeli s Jurou Hradilem a s fotografem Romanem Francem a řekli jsme jí, co a jak se bude fotit, tak paní Fiedlerová se zhrozila a povídala: panenko Maria, jak toto dopadne, toto já nemůžu dopustit. A nakonec jsou ty fotky krásné, ale já bych se zeptal možná paní Fiedlerové právě, jak na to vzpomíná, nebo jak to cítila, když ty fotky vznikaly. No, je to, on má pravdu, víte to, když mě jde tady ten pan fotograf, řekl, tady si sedněte a nechte si ty papuče, které máte na nohách. A tak jsem si sedla, trochu jsem se tak pěkně rozprostřela a teď na nohách papuče místo vysoké boty. Tak to víte, že jsem z toho byla taková jakási teda udivená. A, jak se mě to nezdalo, ale
jsem si říkala, no tak však dobře, však uvidíme. A potom, když jsme šli teda na dvůr k nám a stali jsme si ke strešni a tam už to fotění bylo také trochu jiné, tak jsem si říkala, tak je to teda docela fajn a už jsem byla spokojená a myslím si, že ty fotky jsou pěkné a že teda některým lidem něco řeknu a že v tom najdu aspoň trošku zalíbení. Takže tak. Děkujeme paní Seglerová, Štěvare, že to bylo příjemné v tom na té zahradě, že my jsme se tam z Jurou vyslékli do půtěva a ona nás tak pěkně objevila. No. Takže jsme se všetci měli pěkně a doufám, že to z té fotky, ta atmosféra je pěkně vidět. Takže ještě jednou paní Šejdlerová, děkujeme. No, já jsem chtěla říct, že samozřejmě já taková stará už osoba, že a oni tací švarní soha je, by se mi tak mohla objat, tak to víte, že to bylo příjemné.